Takže dvě hry za náma. Jednou Dinosaurus, jednou Vyholděno v zóně, OK. Obojí bylo 100% tím, že byli ti hráči lepší. Tak to nehraj, vydrž tichá perma tady. Kámo, mě je jebne, já dostanu skurveným dinosaurem. Dva body od placementu a jsem rád, že mám skurvený náboje a jednu rotaci a přistane mě kadiburtka na driftboard a posranej dinosaurus mě na hlavu. Kamo, ale jak mám slyšet ten druhý rift? Jak ho mám slyšet prostě? Já jsem ho neslyšel, to nešlo prostě. Ten první jsem slyšel, ale já neslyšel jsem ten druhý. A hlavně ten tapek, komu jsem žral ten loot, nevím, jestli to všimli, ale ten první junk rift už na někoho vyhodil. Takže jsem si myslel, že měl jenom dva. Nečekal jsem, že tapek vole bude mít u sebe 4 junk rifty nebo 3 nastakovaný. Já nevím, co dodat. Jak říkám, týhle hry už přestávám mít vůbec pocit, že to je nějak o skillu. Už dokonce i pochybuju, že to je o tom, jak dlouho to hrajete, jakoby no. Ale tak, víš co. Epiku píše Marshmallow, ať straní roboty, všichni nadávají na skurvený junk rifty a Epic si jede svoje. Takže jak říkám, pořád nemá cenu prostě mluvit do tady té společnosti. Nice. Je nemohla padnout dřív, ten job. Kamo, to dinosaura nezastaví nic, je to úplně jedno, co si postavíš nad sebe. Když jsi tam postavil, vole, 300 patrovou věž, tak to vším propadne, protože prostě je to Fortnite. Ok, nemám contest a nemám zónu. Tak. A tenhle item u sebe budu mít do late gameu. Ale doufám, že se do late gameu dostanu, no. Protože tam můžou být jediný moje body za tuhle hru. Protože zatím jsem neměl contest. No v pohodě, hardíku. První hra Vyholděno, druhá hra Dinosaurus, třetí hra teprve uvidím. Normálně prostě kadibutku jsem slyšel, ale dinosaura už jsem neslyšel, prostě audio Fortniteu, co k tomu dodat. Sračky. Asi si nechám tu kombatku, seru na to. Slovo je stejně RNG mrtka v téhle hře, takže mi úplně jedno, jako brokovnici mám. Já mám zatím za spolu 3 hry, že jo, hardíku, no. Ale jak říkám, no, ještě párkrát Dinosaurus nebo posraná tojtojka, tak to taky vypínám. Kamo, a kdybych měl vyhodit všechny shieldy z inventáře a do píči. Skurvená mrtka. Držte obočete, jo? Já vím, chtěla jsem to mít v late gameu. Ale prostě impulzy jsou better, hej. No to ti mrdá. Takže když někdo na ty itemy má takovýhle štěstí a je fakt totální čurák prostě a stakuje to do late game, tak mi chceš říct, že tady Pex tady vyhází takhle 4 sračky. Ok. No to ti jebe, ne?
To ti normálně mrdá. Šest junk riftů, kámo. No, kdybych tady měl contest a někdo to na mě vyházel, tak bych tam fakt viděl tichej F Alt F4, no. OK, mám 4 impulzy. 4 trapky, nevím, čo mě jsou kurva 4 trapky, ale whatever. Launchpad, jdu do lejtu, musím jít do lejtu, musím hrát do lejtu. Hraju safe jak čurák tuhle tu hru. Musím to hrát nejvíc safe tuhle hru. Hej, rifty tam jsou, že tam musíme jít. Tam mám dost náboj do ARK, ok, musím hrát do lejtu. Musím hrát do lejtu, musím. Pak ho budeš potřebovat, lol. Ale tak místo čeho jsem ho měl vzít? Mohl jsem ho vzít místo Jugjagu. Jo, ale jakoby já nevím. Třeba by to fakt byly free killy v tom lejtu, ale chápeš. Nebudu rushovat. Na hitu ho, ať se mě bojí. Teď nemá shieldy, takže pravděpodobnost, že mě pušne, je taková, že nemá skurvený mozek. A jakoby já prostě radši budu mít 4 shockwavy. Driftboard? Yes, driftboard. Vezmu si ho, přepotřebuji metal. Snad teď už nikdo nebude, ne? Prý není. WTF? To fakt někdo udělal? Really? Tak to udělal nějaký pěkný čurák. Píči jsem přehnal. Počkej, já si tady vlastně můžu počkat, kde bude další zóna, že? Ok, to udělám. Dobrý, to byl dobrý timing. Ok, nice, easy. Dobrý, mám kurva dobrý loot do lejtu. Vůz bende nerašuje nikoho. Tam letí tapek. Půjdem v klidu spolu, že? Jo, půjdem, nice. Vypadá to nevyloutěně a je tam metal, ale nebudu to riskovat, seru na to. Tady tohle je nejhorší, když je takhle něco přes kopec. Prostě bude tak malá náhoda, že vám tam vyjde prostě tejpek, volá, potkáte se uprostřed. Nechci. Nebudu ničit to máta, fakt ne. Počkej, co je to máta, proč by mě zničit to máta, ale... OK, toxic. Můžu se tady dostat níž. Pěkně. Už té hubu čete, nic jste neviděli. Přímě 10 HP bylo worth it.
První důvod, mám víc metalu. Jo, mám víc metalu, to za prvý. 400 metalu. A mám tady rotaci hned před ksichtem. Takže tak. Kamo, easy, 1500 matra, 4 shockwavy, rotace, launchpad, ok, jdu do lejtu. Nemám z takový lobíčko. Jdu do lejtu. Čo mega toxiku. Kamo, nebudu kempit pod pressure plantem. Proč bych kempil tady? Z jakého důvodu? Tady nic není. Tady není movement. Vždycky běž k sobce, když tam je zóna, protože prostě máš movement, kámo. Můžeš si vylejtet kam chceš. Jak na té mapě je fakt málo movementu, tak prostě vyhledávej místa, jako jsou Loot Lake a Pressure, když je máš v zóně, a tam si stav ty basky. Protože pak prostě vyskočíš a je, čus kámo, easy rotation. Třeba nabrat body. Hodně bodu. Čo je movement, tak se mi fakt nechce vysvětlovat. Zaplik máš kompa, nevím. No easy, teďka už bude tohle, je teprve druhá zóna snad a už bude placement. Že tohle není staklý, že tuhle hru bych si přesal tak top 5, 3 kily aspoň. Ne, Livin, Vin by byl perfektní jakby, no. Uvidíme, tak nice, to by tam cinklo tady těch 9, teda 3. Ryb, nemám zónu. Nikdo po něm nestřílí, jo? Dobře, proto jsem si taky nekupoval, protože taky si strašně přeplácí, že jo. Kamo, jestli já budu jedinej, pokud někdo vystřelí, tak to bude diskutabilní. A jdu se zakempit tady. Ok, nechám ho. Nechal jsem mu bílý, ale já hraju safe. Já tady prostě nehodlám nikoho pushovat. I když to byl free kill, já prostě chci hrát safe a chci hrát hlavně do lightu. Tam tady pak má druhý Vánoce, třeba mi to karma vrátí někdy. Monka S! Moment! Ho. Dobrý, nepíku. Jeden kill mě stačí, nepíku. Monka, easy kill, nice. Ani jsem musel jít do lejtu. Kamu, co to je dneska za otázky, prostě já jdu turnaj, a vy se mě ptáte, kurva, mám takový sračky. Co to vygoogli, kámo? Jaká je grafika lepší? U nějakého streamera tohle psal, už máte dávno permu, kámo. Já hraju turnaj, já teďka nejsou, vole, funkce Wikipedie. College, přísám bohu, že tam ještě padne taková sračková otázka, prostě... Jsou fakt ten chat vypnu, sorry, jako. A prostě fakt tam jsou trash otázky. Jo, já teďka mám červený na týhle, no, můžeš si vybrat hnědý, červený a modrý. Co
jsem zvora červený. A nejvíc svaká je ty modrý, no. Buď modrý, anebo zelený, ale zelený máš jenom u Razer klávesnic. A Razer nedoporučuju. Ne, že by byla špatný, ale strašně přeplácíš za značku. Ta značka je fakt strašně overpriced. Nice, máme zónu, tak to je to 15 easy clap. Tam jsem mega rád, že jsem tam joinknul ten kill ve vzduchu. To jsou prostě takový killy, co nejméně čekáš, prostě tapeka trefíš do shieldu a stejně zdechne prostě. To jsou takový ty unlucky, co má jenom prostě miníčka, no. Co má miníčka a má jedno hápko. No nic, nebudu píkovat, jak jsem říkal. Počkám se o 15, což by tady měl být včil, protože to není nastakovaný. Mám launchpad, 4 shockwavy, pořád shieldy. Jsem včil, píkovat nebudu, protože vím, že tady je sniperka. Třeba red se mě, pro mě jsou red strašně příjemně se mačkaj. Ale prostě nekupujte si to podle toho, komu se co líbí, hej? Kupujte si to podle sebe prostě. Takže nevíte, jaký switche, tak se prodávají třeba takový čtvereček, kde jsou ty základní switche, třeba základní 4 switche nebo 6. A tak si to kupte, třeba stojí to 100, můžete si ty switche různě proklikat. To je třeba nejlepší, jak zjistit, jak to. A nebo běžte do nějakého Elektra, podívejte se, jaká klasnice má jaký switche a různě si to mačkejte. Ale většinou budou mít všechny modrý nebo červený, no. Ale ty modrý a červený jsou podle mě nejlepší switche, co můžete mít. Ale záleží to na každém, že jo. Kliká ta hra, tyjo, Jordne třetí. První hold jsem dostal hold v zóně a druhou jsem udělal na dinosaura. Já už dohrál pěkně. Jsi koko, dej mu pár modík. Jo, jak říkám, taky prostě zbytečně moc. Ducky je prostě zbytečně moc drahá a tohle je to stejně jak Ducky, akorát prostě máš třeba nevím jo, třeba jinak funguje ty funkce, že když si přepínáš mezi těma šipkama a tak. Ale prostě na hraní je to jak Ducky, dokonce i menší jak Ducky. Prostě Ducky podle mě je overpriced. Ok, tohle shockwave, jsem v klidu. Taky dinosaurus, sorry, nechci tam vysvětlovat. Kurně, já máš štěstí, že jsem tě si tě všimnul pozdě. Ta 15 za chvilku. Lol, Yuki, dí. Co se stalo, Yuki? Zdravím všechny od Yuki, hodí za 60. Ukaž kde, kámo, toxiku. Ne, já na ten chat fakt nemám, kámo. Já hraju turnaj a vy se mě ptáte na takový totální sračky, prostě jak si nastavit sence, jaká grafika je lepší, kámo. Přijám to normální. Já jsem udělal dvakrát zatím, no, tohle třetí hra, jednou na dinosaura, jednou na hold, že jsem dostal hold v zóně. No fakt sorry, ale tohle jsou otázky prostě fakt legit, jako no. Kamo, já nevím, jestli po těch následních podívej sám, WTF. Třeba mám hodně nábojů. A on už dostal, že? Hm. Rip. Bez štít jeho loot, viď?
Seru na to, plejsou svůj launchpad. Holy shit. Takzvaně za free launch pedos. Ty kokot, kámo, on trefí mě, chápeš? To je 1000 IQ hráč, kámo, s tím launch pedem, no kapa teď. Ale sere mě, že trefil mě jako jedinýho. No do píči, sobka. To bude sračka tohle. Co někoho vyhol? Co to je? Tak tohle je totální levárna. Co to bylo? Explain plus. Proč? Kurva, nemám a zmatra. Lobby, píčo. Jdu se vychcát.